líbilo se nám tady, že nejsme v žádném satelitu, že jsme odstrčený v klidu od lidí, což pro naše dva autistický syny je úplně ideální. A pak se nám to začalo trošku jako bortit, ty naše představy. A teď jsme jako v tvrdé realitě, sousedství s dolem Bílina, který vlastně už obtěžuje docela dost v tomto období, kdy je necelý 2 kilometry od domu a jako přiblížení se na 500 metrů, to prostě se nám absolutně nelíbí a absolutně o to nestojíme. Přemýšlím, kudy to vzít, aby jsme se celým zablátili, ale ono to je úplně jedno teďka. Tak tady nám vyrostla ta parádní zelená příšera, která asi znamená konec světa. Všude okolo máme zákaz vstupu, takže když chceme s dětma na procházku, tak musíme jít do jiného města, nebo se tady mrskat po vesnici mezi ulicema. To už tady není opravdu kam jít. No a vlastně veškeré opatření se ta šachta provádí doposud, tak se absolutně míjí její účinkem. Protože tady ta zeď způsobila jedno jediné a to, že veškerý hluk z obce se nám tady odráží, takže to máme z první ruky úplně v plný parádě. Jsou to z 90% vyhozené peníze, pak tady jezdí v letě, tady jezdí, nebo vlastně v podstatě během roku tady jezdí nějaký auto, který zametá jako ten prach, takže okrá víří. Jako jezdí pravidelně každý den, ale efekt jako nula, že jo. Samozřejmě si nedělám iluze, že kdybychom bydleli o 2 baráky jinak, že to je tam podstatně lepší. To, že jsme první, jako sice pravda, ale nemyslím si, že se to netýká celé obce. Jediný efekt to má, že veškerý hluk z obce se nám odráží přímo do obejváku, takže je to spíš hluková stěna. My vlastně od té doby, co jsme se nastěhovali, tak se tady děje v podstatě pořád něco. Dělala se retenční nádrž na čističku, dělalo se tady koupaliště, dělá se hřiště, dělala se ta stěna, dělala se kanalizace, takže v podstatě my o klidy v létě tady ještě furt nevíme, co to znamená a asi se už nikdy nedožijeme. Prach je tady samozřejmě mnohem vyšší, než když jsme bydleli v Litvínově. To je jasný, hluk je tady docela jako v nočních hodinách slyšet, ale ten důl samozřejmě. Slyšet je už teď, no, jako není to v nějakém množství, ale třeba moje žena problémy se spánkem nikdy neměla a vlastně od té doby, co jsme tady, tak spí podstatně hůř než doposud. Každopádně stěhovat co nechcem, protože se nám obci líbí, máme výborný sousedy jak zleva, tak zprava a cítíme se tady zakořeněný, ať jsme tady krátce, tak se nám tady chcem zůstat a nechcem prolamovat limity. Když prolomené a nechce rozšiřovat těžbu. S tím zásadně nesouhlasíme. Teďka už to dělá problémy a šachta není schopná těmto problémům předcházet a i v opatření veškerý nemají žádný efekt. Takže nevěřím tomu, že když se přiblíží, že se to najednou zlepší. Prostě nemají důvěru, že to dokážou, aniž by to ovlivnilo kvalitu našeho života v obci. Územní limity platily od roku 1991 do roku 2015, 24 let. Vlastně my jsme pozemek koupili 2012, dostavili jsme 2015, zkolaudovali v září, v říjnu se prolomily limity. V tu dobu byla cena komodity na historickém minimu, nikoho nenapadlo, že se bude potřeba těžit, jako dneska samozřejmě už jsou úplně jiné možnosti získání energie, víme to všichni, že jo, jenomže ta uhelná lobby tlačí tak, že prostě si to protlačili a ten tlak na to prolomení vyvíjeli v podstatě po celou dobu platnosti těch limitů, dokud se jim to nepovedlo. Jiřetín se zachránit podařilo, Račice někdo odepsal, ačkoliv bez bourání. Tenhle region si určitě zaslouží víc, než jenom vytěžit. Je to škoda všech lidí tady, bohužel. Jsme v regionu, který se tady tradičně těží už od dob hlubokého komunismu, je to nás všech, že jo, ve škole nás učili držet hubu, tak to tady přetrvává taky do posud u té naší generace. Kdyby tady ta vláda si určila směr v 90. letech, že bude špička ekologická, tak prostě už dávno tam jsme, ale tady prostě furt zvítězí ty tlaky těch lobbystů, těch pár miliardářů, kteří si to tady podmaňují všechno, no, to je celý. Bohužel zájem jednotlivců je tady nad zájem celého státu, bohužel. To jsem se teďka nasral. Ale to tak je.